Tak zdravíme vás všechny po vlastně prvním chytacím dni, kdy jsme dorazili na naše místo s číslo 115. Dneska ráno jsme stávali trošičku střízlivější z toho nadšení, který jsme jakože měli. Možná i z toho pivka. Je to tak, že prostě letos ten brutálně studený severní vítr opravdu tu vodu tady ochladil o tolik, že ta ryba úplně jako nějak přemrštěně aktivní není, takže nám vlastně se hned po zavezení, kdy jsme ani nevěřili v to, že vlastně se na tu vodu dostaneme, protože ten vítr tady byl fakt jako hnusný, ty vlny byly veliký, ale záhadným způsobem 5 minut před startem závodu tady majáky šly na střední výstrahu, takže jsme s kolegou Kájou jako ostřílený dvorcí tam do toho vtrhli. Povedlo se nám zavíst teda všechny 4 hole. S krmením jsme to nějak nepřehnali, protože ta voda opravdu se ochladila dost, takže jsme to dali jako, že na pocit nebyl úplně prostor pro to, co jsme tady zvyklí vždycky dělat, že oklepat si ty místa pečlivě, dát tomu opravdu čas, na to tam jako nebylo, de facto to technicky nebylo úplně jako, že možný udělat, takže jsme to šli spíš jako do pocitu, že po čemž teda jsme byli hodně našláplí, že vlastně 2 hodiny od závozu to bylo, maximálně 2 hodiny. Tak jsme měli první kontakt a prvního kapra, sice nebodovanýho, byla to ryba někde okolo 4-5 kg. Říkali jsme si, že je to fakt jako dobrý, je to paráda, tak tady to prostě rozbijem. No a samozřejmě, že se stalo to, že do rána už jsme kontakt žádný neměli. To vlastně jediný co, tak v tom Mordoru, který tady dneska jako fakt byl jako ošklivej, tak jsme vlastně tady s Jendou zase čistili do 4:30 do rána nachytaný trsy rákosů a kořenů trhaný vlastně a to tom, samozřejmě patří v tom Saigonu, takže vlastně nenaspáno nic, ale výsledek za nula. Měli jsme tam jednou v noci, třetí pro vlastně vyražený patron, jako tam manžel ryba nebyla, ale nebo cenu, no. Vlastně. Jo, ale jako půlka noci byl bombán, na vodu to nešlo, pak teda to na vodu dalo jít, ale ta voda vypadala tak, že tam prostě jako nechceš. Jako jeli jsme tam, nebylo to nic příjemného po každém jako zavezení i v tom i potom poledne, jako jsme z vody ze člunu vylejvali jako desítky litrů vody, to jsme nakoupili jako přes předek a nebo přes zadek, jakože nám občas zalila nějaká vlna ze zadu. Jako takovýhle podmínky se tady asi jako úplně nepamatujeme, protože jsme fakt na větrné straně, my naproti to je relativně jako jednodušší, ale 5 stupňů, studený vítr, vlny, jako není to úplně jednoduchý nebo příjemný, ale jako snažíme se, máme to pořád ve vodě a je pouze první den, jo, a závod trvá 7 a jsme poměrně v klidu. No, dneska to na Dovče, musíme máknout, dorábnout a ono nějak půjde. Dneska jsme to dali trošku práce, když se ten vítr malinko utišil a dalo se s tou klepačkou vyrazit plnohodnotně, když jsme tomu dali nějaký 4 hodiny, ale to asi hodíme až do zítřejšího schrnutí zase toho dnešního dna. Vlastně. Kdy budeme dělat každý den pro vás. Jo, včera z našich týmů super zahájili kluci ze slovenských týmů. Kuka Slivka, ty sedějí dole na kešteli na 77, hnedka chytli hnedka po startu nějakou nebudovanou rybu, potom 1:15, což je super. To se tady zase nestává, aby se jako pár hodin po začátku závodu chytali takhle krásný ryby, nějaká 26 se někde chytla. Kluci ze slovenských týmů z dvojky, zase úplně na druhé straně jezera, na tom takový východní chytli taky nějakou rybu. Přes 10 kg, asi 15, 16 kg, nepamatuju. Takže jako nějaký ryby se chytají, tím, že je to 10+, tak si jich nechytá tolik. To je to ale lepší a zajímavější. Můžeme tak maximálně doufat, že se to počasí trošku zlepší, když teda předpověď na další dny jako nevypadá vůbec růžově a myslím si, že nás čeká další 2 dny jako totálního mordoru proti větru, čištění šňůr a podobných krasavic. Doufám, že nebude jako pořád bombán, že nějaká ryba jako záhy přijde. Ale no tak já tomu samozřejmě věřím jako vždycky, tak to, že jsme udělali ultra rychlej záběr, který jsme ještě tady nikdy takhle rychle neudělali, tak to bylo takový poměrně zvláštní. Takhle jsme to nikdy nezažili, možná za 8 závodů jsme zažili, že dvakrát se nám stalo, že jsme vlastně první noc udělali záběr, většinou to teda
když to první bylo, tak to byla bodovaná ryba lepší. Jo, a načistávat kaloty, když byl to ještě velmi daleko, takže tady je prostě před námi ještě pět dní plnohodnotného lovu a v okamžiku, kdy ta ryba sem dorazí, nebo respektive začne mít trochu chuť toho žrádlo nějaký přijímá, tak jsme na to připraveni, myslím si, že jako vždycky dobře a protavíme to co nejlepší výsledek. Tak mi nemakat. Tak jdeme na to. Čau.